Ahoj, tady Michal a vítám tě u komparace politických systémů s Michalem. Jelikož žijeme v demokratickém státě, tak nás teda budou zajímat především demokratický systémy a jejich variace. Z toho vyplývá možná méně, než by se zdálo. Ale pojďme si říct, že prakticky válná většina evropských států žije v demokratickém zřízení. Tak tu jsou samozřejmě výjimky, třeba takový Vatikán. Ten by se za demokracii dal považovat jen s, s přimouřením fakt jako asi všech očí, ale o tom se teď jako bavit nebudeme. Zkusme si tedy aspoň tu demokracii nějakým způsobem nadefinovat. Tak. Tady ještě ze skriptky komparaci úplně čerpat nebudu, protože definice demokracie není pojem z komparace politických systémů, ale je to pojem z obecné politologie jako takový. Tudíž kam jenom se podívat na politologický termín, než do takový malý Bible politologie pro začátečníky. Samozřejmě mám na mysli knížku, která je od, od autora, od autora jménem Andrew Haywood, a s příznačným názvem politologie. Pokud chcete, Google poslouží, dokonce se dá najít i k listování online. V této knize máme o demokracii celou kapitolu. Pro snaživce, který si otevřeli tuto učebnici ještě teďka v prohlížeči, a kapitola o demokracii začíná na straně 87 v edici knihy vydané v roce 2004. Prakticky hned v úvodu najdeme základní rozklíčování významu pojmu demokracie, tedy kombinace dvou řeckých slov. Demos a kratos. Samozřejmě demokracie se poprvé objevila ve starověkém řecku, proto používáme tenhle ten starořecký termín. Demos znamená ve starořečtině nebo v řečtině jako takové lid. V originále, ale označoval též pojem, jako ch byla chudina, popřípadně jako velké množství. Kratos znamená vládnutí, popřípadně moc. Doslova, tedy demokracie označuje vládu lidu, vládu chudých, případně vládu většiny. Ovšem, pokud a, dojdeme do reality, je to opravdu mlhavý pojem. Prakticky se pod ní dá schovat cokoliv, jak nás historie naučila. Ve starověkém Řecku demokracie vypadala přibližně tak, že mohli hlasovat pouze plnoprávní občané, tedy muži, kteří se sešli na náměstí, kde byla předložená otázka a lid křičel svou vůli. Samozřejmě vyhrál ten názor, který byl srozumitelnější v tom všeobecném řevu. Tudíž v té době bylo výhodné být muž a mít silné plíce a zvonivý hlas. Pak bylo prakticky vždycky po vašem. Ovšem přežijete všechny okolo. Dneska však de demokracie zahrnuje mnoho systémů založených na různých institucích a právech. To, co jsem popisoval, v případě Řecka je jeden z nejstarších systémů přímé demokracie. Dnes už však máme systém zastupitelských demokracií, který funguje trochu jinak. Pro zajímavost, ve středověku byl pojem demokracie chápán velmi nelibě. Ideální forma vlády podle některých politologických teoretiků a byla vnímána jako republika. Co to ale jako v realitě znamená? Demokracie byla vnímána jako systém hřvaní na ulici. Přímá demokracie řeckého typu. A republika naopak byla vnímána jako systém moder relativně moderní zastupitelské demokracie. Zvláštní, že se do té doby republiky, a, že se do té republiky dospělo až, až tak pozdě, co? No, nevadí. Každopádně, nejblíže přímé demokracii se dnes blíží nejspíše Švýcarsko se svým systémem veřejných plebiscitů. Ovšem, to si probereme až v epizodě zaměřené na Švýcarsko. A tam si taky probereme, proč by tenhle systém například u nás v České republice totálně selhal. Ale jak jsem již zmínil, dnešní demokracie se vnímá spíše tou středověkou republikánskou formou tedy systémem zastupitelské demokracie. Rozdíl mezi přímou demokrací a demokrací zastupitelskou je asi takový. Demokracie přímá se vyznačuje přímou účastí všech občanů k tomu oprávněných na rozhodnutí vlády. V praxi to znamená především instituci referenda, kdy všichni oprávnění voliči mohou jít, a, mohou jít a rozhodnout, jestli nějaké opatření projde nebo neprojde napřímo. V České republice k tomuto tomu plebiscitu nebo referendu došlo například v roce 2004, kdy proběhlo referendum o vstupu do Evropské unie. Referenda se tak dej uspořádat na lokální, regionální, případně na celostátní úrovni a s předem definovanou platností. Demokracie zastupitelská na druhou stranu funguje trošku jinak. Respektivně přesně tak, jak jsme zvyklí na demokracii v našem moderním státě. My jako oprávnění voliči jednou za čas přijdeme k volbám a někomu to hodíme. No a ten někdo má pak pravomoc rozhodovat za nás v nejrůznějších otázkách. Čím vyšší patro politiky, tím více hlasů je potřeba k tomu, aby daný člověk získal mandát a tím pak reprezentuje ty voliče, kteří mu dali hlas v těch konkrétních volbách. Samozřejmě volby jsou pak také lokální, regionální, případně celostátního charakteru s tím, že každá politická úroveň má svoje pravomoci, povinnosti, ale to už tak nějak jako všichni známe z praxe. A jak jsem zmínil, dnes je nejblíže k definici přímé demokracie svým systémem pravděpodobně Švýcarsko. Ovšem to, že nejblíže neznamená, že to přímá demokracie je. Jak si tušíte, Švýcarsko je na celostátní úrovni zastupitelskou demokracií a přímou demokracii si v dnešní době prakticky nelze představit. Byť se o to samozřejmě některým politikům jako líbí to slibovat. Ale řeknu to zcela upřímně. Idea 100% přímé demokracie v moderní evropské společnosti je naprostá utopie. Tak. To jsme si teda nějakým základním způsobem definovali demokracii a příště se můžeme vrhnout na už nějaké zábavnější věci. V příští epizodě se můžeš těšit na schrnutí tzv. dělby moci ve státě a rozdíly mezi parlamentním, prezidentským a poloprezidentským systémem. Díky teda za shlédnutí a uvidíme se u příští epizody. Měj se hezky, ahoj.